Zdar lidi, já vás tam videa. Dneska je to opět ze Scary Teacher. A minule mě to dost naštvalo, takže to. Jinak každý den budou vycházet 2 videa ze Scary Teacher. Takže nice. Doufám, že vás to baví, protože mě to docela baví hrát. Pojď 200. Kamo Dort. K čemu to je? K čemu mi bude Dort? Jinak až to budu editovat, tak vám stěším tu učitelku. Takže teďka, jako minule jsem nedal ten prank, mě chytla, jsem se úplně naštval. Ale jako to, no. První prank tohle videa jsem bude, že tamhle kočka zamkla a já jí musím osvobodit. Shut up, you silly cat! I'll keep you locked Nesmí in mě here teďka dostat forever. jako, protože minula se to fakt zkazilo. Já musím nějak odlákat, kámo. To není tak lehký. Kámo, běž. There goes that Stupid bell again. Se stěžuje furt. Slyš tu kočku. Kam ona tady jela? Ona tady krát. Kde pomělši? To netrvalo dlouho, jak mě mohla vidět, kámo, to tady předně. I will make sure you'll never bother me again. Tamhle. That stupid bell again. Stupid bell zase. Joši, já si tady to dám Tak to bylo rychlý. Nemůžu si koupit i tu kočku. Ježíš, nemůžu. Mám si koupit taser. Kilo. Kupu taser. Já to když tak na ní použiju. Hej, víš co, já jdu tasenout. Ano, jak to funguje. Ok, takže pro vás, jenom pro vás jsem si dal revive. Kámo, teďka už musím dát ten. Nestíhám mě. Yes! Konečně! Dal jsem pro vás revive. How come that naughty cat Reklama trvala just 3 minuty. I will find out. Máme to. Konečně. Dobrý, kámo. Teďka jí musím dát petardu. Dortu, já si ji koupím. Já se omlouvám, ale já si ji koupím. Já vím, že možná to bude říkat, že to je jako to, ale... Abych to měl rychlejší tohle video. Čím víc se koukáte na moje videa, tak já vím, že vás to baví. Abych to mít firecrackers. Já si vezmu rovnou monstra. Ok, tak ne. Co mi zakazuješ? Ale co, proč jdeš? Tam jde. Dobrý. Ona jde nahoru a já vím, že tam je ta hnedka taková ta páska barevná. To je blbá, kámo. Já bych si ji všem v reálu, kdybych tam šel. Zalez do... Kam to je? Zalez do nějaký místnosti, tak tam naběhnu. Ale já už jdu. Nice. Replacenu to. Vezmu tohle. A zdrhám. Time
party. To bude tak party. Já si vezmu tady ten žetlík, aby jsem nemohla vyjíst. Jo, a ještě tabulace. Tak, a bude to. To už bude druhý prank tohohle videa. A potom doma se ještě jede. Já se sorry, že moc nemluvím. Happy birthday to me. pojď. La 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 la. Happy birthday to me. Pojď. La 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 la. To ne. To ne, to by neudělalo tolik ten do. Kam to učitelka, ale hrozný skybiďák. Že mě vidí, když je otočena. Co zase budu rozbít telku. This will always be my favorite show. Mám najít pavouka. Okay. Má kusadla. Já si budu muset na nějaký rukavice, ne? Co? Jo, rukavice. A tím vezmu pavouka. Aby mě nepokousal. Wow, jsem chytrej, co? Akorát, že vůbec. Find the pavouk. Tohle asi bude poslední prank, protože... A dneska vyjde potom ještě jedno video. Podle mě asi v 7, co zkusím. Takže mám pavouka. Jsem monster. Jo. Hej kam, proč ta učitelka zrovna se teleportovala dolů? Já se rychle vlezu. Hele, ne, ale ona to bude mít úplně rychlý ten postup. Kámo, ne, mě jde po mně, hoši. Punish you. Mě se radši zvolil jsem. Já počkám, až zalezu někam nahoru třeba. Haha. Kámo, nice. Zrovna jde na... Jsem si že se otočí. Vlezu tam. Nebejnu tam, dám tam toho pavouka. A zdrhám. I just can't wait to see how that novel ends. Zkouším dolů. Nice. Yes! Máme to. Nice. Konečně. Doufám, že jste tady zůstali. Pojď. What on earth is Yes! that on my face? Povedlo se Oh, to. get it off me! Get it off now! Příchozí hlasový hovor od uživatele Meatball Martin.